Ty končíš. Po 5 letech na kopaně, dneska děláme poslední rozhovor. Takže jaký máš pocity, Pavle? Pocity tak smíšený samozřejmě, ale musím říct, že já se tady chci pohybovat dál v tom klubu. Už jsem to říkal, že nechci tady do ničeho zasahovat nebo někomu do něčeho radit, vůbec ne. Budu řadový hráč Bčka starý gardy, pokud mi čas dovolí, a rád prostě sem budu chodit dál. Jak jsi užil těch 5 let? Bylo to samozřejmě asi 5 let samozřejmě tvrdý práce, spoustu času, ale pod tvým vedením tým byl úspěšný. Tak samozřejmě to zásluha především kluků, že jo, protože kluci dělají trenéra a já si myslím, že jsme si nevybrali špatný hráče tady a že i ty hráči si myslím, že byli spokojení, což se projevovalo prostě v účasti na tréninkách, ať už to bylo v Přeboru nebo teď v té divizi 2 roky, takže já musím říct, že z mojí strany spokojenost a od kluků taky, takže já myslím, že si to sedlo na obě dvě strany, že si vyhověli a že se táhlo za jeden provaz a že tady byla dobrá parta. No. Pavle, děkujem.